14 hodin, 6 minut, vyladíte Radio Kiss Delta a přátelé, je to tady. My teď v tuto chvíli budeme předávat, vlastně my už jsme předali vozík Pavlovi. Celý listopad jsme to vlastně jeli od 1. listopadu až do 19. Potom probíhal samozřejmě maraton s Jirkou Vondrou a celý listopad jste přispívali na vozík pro Pavlika a já mám celý studio úplně plnej šťastných lidí a mezi nimi je tady taky maminka Pavlika. Já vás zdravím. Dobrý den všem posluchačům. Tak už Pavlik vlastně sedí na tom novém vozíku. Ano, je sedí to, tady vedle mě. Je to, ano, je to tady, vy potom budete moc všechno taky vidět, my tady fotíme a natáčíme vám to, abyste to všechno měli. Tak co byste skázala všem posluchačům vlastně, který vlastně přispěli na tenhle speciální vozík? No já vám všem chci strašně moc poděkovat, byli jste všichni strašně úžasný, chci poděkovat Kiss Deltě, paní Šepkový, která sedí tady vedle mě, Šátkový, která tady sedí vedle mě z Help Centra. Pak chci poděkovat Marianě Schellenberkové, Petrovi Pikovi, chci poděkovat organizaci Dada Days a hlavně vám všem, kteří jste posílali penízky buď způsobem SMSky nebo na účet. Děkujeme vám, Pavlik na vozíku tady sedí, směje se tady vedle mě a za všechno vám strašně moc děkujeme. Tak já jsem strašně rád, že jsme vlastně dosáhli té částky a na ten vozík jsme se všichni takhle složili krásně a Pavlik může lépe v tom životě fungovat a mě by zajímalo, opravdu mu ten vozík jako hodně pomůže? Určitě mu hodně pomůže, protože tím, že teď už ten vozík má, tak zítra, až pojedeme do školy na Lipník, tak už pojedeme v tomto novém vozíku a bude vlastně veškerou školní docházku absolvovat v tomto vozíku. To je krásný. Tak já bych vám přál, přátelé, bejt tady se mnou, protože je to tady prosto úžasný. Pavlik už sedí, jak jsem říkal, na novém vozíku, na který jsme se všichni tady složili. Je to tady krásný. Tak pojďme si dát nějakou muziku a za chviličku se taky podíváme na tu důležitou věc, jak ten vozík se vlastně vyráběl. Stále frčíte na vaně Radio Kiss Delta, předáváme vozík Pavlovi, který Radio Kiss Delta samozřejmě společně s vámi Pavlikovi dali a my jsme taky řešili tady jednu důležitou věc a to, jak se ten vlastně celý polohovací systém vyráběl a na to tady máme specialistku Helenku. Heleno, ahoj. Ahoj. Tak prosím mě, ty můžeš... Všem hezké odpoledne. Děkujeme. A ty můžeš teda všem prozradit, jak vlastně, ty jsi to zařizovala, že jo, ten vozík? No, vozík jsem zařizovala, ale nevyráběla, takže opravdu neumím lámat trubky. Nicméně je to vozík české výroby, ale musím opravit sama sebe i vlastně z původního vstupu. Nejedná se o vozík jako takový, ale o speciální polohovací zařízení. Je myšleno pro domácí účely a sady v tom případě pro Pavlika i do školy. Je to zařízení, které má všechny možnosti polohování, a to jak náklonu sedu, výšky zádové opěrky, náklonu zádové opěrky, kompletní polohování nohou. Má na sobě ještě další příslušenství, jako je abdukční klín, boční peloty a opěrka hlavy. A aby to zařízení vlastně mohlo být naprosto plně funkční ve smyslu té výuky a práce na tom zařízení, tak má i takový násuvný stoleček, který je vlastně vytvarovaný, aby tam ta osoba mohla dobře sedět. Jinak tohle speciální polohovací zařízení se vyrábělo jak dlouho? Většinou 4 až 6 týdnů máme výrobu od těch dodavatelů, protože to je opravdu co kus to originál. A my bychom mohli třeba prozradit taky, kde se to vyrábělo? Tak jestli mohu jmenovat firmu, je to česká firma RQL, pan Šiřina z Moravy. Tak jo, tak my se podíváme za chvilku také ještě na další důležitou věc. Jinak jsem rád, že jste opravdu všichni tady společně s námi, protože díky Radio Kiss Delta vlastně Pavel teďka bude mít lepší život.
14 hodin 23 minut ladíte Radio Kiss Delta a pokud jste naladili právě teď, tak u nás na Radio Kiss Delta probíhá jedna zásadní věc a to, že předáváme Pavlikovi speciální vlastně polohovací vozík, zařízení a mimo jiné taky předáváme i darovací šek v hodnotě 10 100 korun a já tady už vedle sebe mám, vidím na vás, mám paní ředitelku ze základní školy, paní Solničkovou, hezký odpoledne. Dobrý den všem posluchačům a hlavně všem, kteří posílali SMSky pro tento projekt. Tak a nás by určitě taky všechny zajímalo, co s těmi penězi teďka bude. Takže já bych chtěla poděkovat rádiu Kiss Delta a všem posluchačům, že posílali SMSky a díky nim se mohl koupit vozík nebo polohovací židle pro Pavlíka, který je vlastně i žákem naší základní školy speciální v Mladé Boleslavi. A protože penízky zbyly a zbylo tady i pro naší školu a my peníze, které od vás získáváme, použijeme na nákup potřeb pro pracovní a výtvarnou výchovu, z kterých potom děti ve škole vyrábějí, učí se pracovat, aby jednou až budou dospělí, mohli pracovat i v nějakých chráněných a terapeutických dílnách. Vy jste nám teda do studia taky přinesla ukázat jeden takový výrobek, musím říct, je to moc krásný a vlastně ve finále posluchači si sami můžou ty výrobky vlastně koupit a pomoct tím na dobrou věc, že jo? Ano, určitě budeme rádi, když posluchači přijdou do krámku ve Václavkově ulici, do Růžového domku, kde je krámeček Centra 83, kde můžete koupit výrobky klientů Centra 83, ale také můžete vidět výrobky žáků naší základní školy speciální. Myslím, že teď před Vánoci v té hektické době můžete se zastavit a prohlídnout si ty nádherné výrobky a určitě s nimi uděláte radost svým blízkým. Jen tak pro radost, nebo i pod stromečkem. Já teda bych všem posluchačům to hodně doporučil, protože ty výrobky jsou fakt krásný a já taky přemýšlím, že se tam dneska zastavím. Každopádně ladíte Radio Kiss Delta a Radio Kiss Delta předává speciální vozík právě Pavlikovi. 14 hodin 31 minuta Radio Kiss Delta předává Pavlikovi speciální polohovací zařízení a to zařízení vlastně ještě není kompletní, jak jsem se teďka právě dozvěděl. Tak Heleno, co na tom se ještě vlastně bude upravovat a tunit? Ano, tunit. V podstatě ano, protože Pavlik tohle zařízení už užívá doma skoro 3/4 roku a ukázalo se, že je potřeba speciální anatomická zádová opěra a sedák z takové termopěny. Mhm. Takže jsme s maminkou vymysleli, jak to asi tak provedeme. Zadala se minulý týden do výroby tuhletu záležitost. Teďka bohužel to asi nevíde do Vánoc, nicméně hned po novém roce se na to zařízení dodá. Ale protože by to navýšilo podstatně zase tu cenu, tak jsme využili daru, který vlastně už paní Božková dostala od občanského sdružení z Pontesua. Mhm. A tyhle ty speciální anatomické vložky v podstatě zaplatíme z těchto korunek. A předpokládám, že to sezení potom bude naprosto vyhovující. A jenom ještě by mě tak zajímalo, jako proč to tam vlastně musí být? Ono mu to umožňuje jako Pavlíkovi lepší sezení, nebo... Je to za prvé komfortním sezení, ale hlavně dojde k tomu, že se páne v podstatě, dalo by se říct, jakoby ukotví, takhle laicky to řeknu, a nedochází k různým rotacím a přesunům a podsouvání té pánve a tím se mu zajistí, že má podstatně lepší jakoby podstavec, takhle to budu pořád jako překládat takové laické řeči, pro lepší držení horní poloviny těla. Takže se mu v tom bude i příjemnější jakoby sedět, nebo ze začátku to je jakoby horší, než to tělo na to zvykne. Ono to nemá být o příjemném či nepříjemném sezení, ale o tom, aby se ten trup zafixoval, protože tím, že nemá dobré funkční svaly vlastně kolem té páteře, tak vlastně dochází brzy k únavě a díky tomu lepšímu sezení a možnosti se napolohovat, tak se vlastně v tom dni dokáže, že vlastně částečně rehabilituje, částečně odpočívá a takhle se to dá střídat. Jo, tak to je dobrý. Jinak já se s vámi pomaličku budu loučit a mě tak taky napadá jedna důležitá věc, že Pavel určitě taky poslouchá nějakou muziku, že jo? A já jsem se dozvěděl, že Pavlik má rád Mandraže, Šrouby a Matice. Je to pravda? Já myslím, že jo. Co? Marianu tady taky máme samozřejmě, tak ta by mi mohla aspoň kývnout, jestli jako OK, OK. Tak já všem ještě jednou děkuji samozřejmě za vaše SMSky, za vaše finanční dary, které jste posílali na pomoc Pavlikovi, aby mohl mít vlastně tenhle ten speciální polhovací zařízení a posíláme Pavlikovi teda šrouby a matice. Ať to funguje v tom životě. Moje milá, můj
čujem já. Hello, Bastille!